večer. Děkuji. Dobrý večer. Děkuji, všichni. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, dámy a pánové. Teď jsem si tam četl takovou studii, že my Češi se máme nejlíp, co jsme se kdy v historii měli, a stejně pořád nejsme spokojení. Ale je to pravda, k tomu je tam řada dat, jenom pro představu. Od konce komunismu k dnešku průměrná délka života se prodloužila u mužů o 8 let, u žen o 6. To jim stačí. Stejně žijou díl, že jo? A chlap dostane jednu chřipku a hotovo, a žena zápasí a pak se úplně uzdraví. Stejně tak jsme druhý nejúspěšnější po Slovensku ze všech postkomunistických zemí. Prostě těch úspěchů je řada, poslední parametry nezaměstnanosti pod 4%. Čili máme se dobře a stejně nejsme spokojení, a tam je to zdůvodněný tím, že se bojíme být šťastný nebo spokojený. A myslím si, že na tom něco je, a když jsem si to čet podrobněji, tak jeden z těch argumentů je, že my ve všech parametrech jsme na tom velmi dobře. Kde je to trošku horší, snad jsou rodiny s dětma, ale jaksi v intencích vyspělých evropských zemí. A pak tam je ta achillova pata, veřejný život. My máme pořád nějaký ostych nebo odpor, no což je logický po tom komunismu, kdy tady žádný veřejný život být nemohl, předtím s krátkou přestávkou nacismus taky ne, předtím jsme zase byli rádi, že jsme vybojovali vůbec nezávislost, čili ten veřejný život. Takže, dámy a pánové, aby jsme si řekli upřímně a nalili čistého vína, je to na vás. Já tady veřejně vystupuju, co to jde.